Mladoboleslavské Škoda muzeum bude od pátku 16. do neděle 18. září dějištěm jedinečného tanečního festivalu Emotion Dance Festival. Mezinárodní přehlídka představí mistry světa ve standardních i v latinskoamerických tancích. Prostory Škoda muzeum jsou výjimečné prostory, které nabízí pro taneční sport jedinečné zázemí. Nám se vyskytla příležitost spolupráce i se samotnou Škoda Auto a obecně se tady těšíme velkému zájmu tanci, vzhledem k tomu, že tady máme i taneční klub, taneční školu. Má to dvě části. Jedna část je gala večer, na který se vstupenky prodávají pouze online a potom v průběhu víkendu probíhají taneční soutěže, kde samozřejmě můžete jen tak jako přijít a podívat se na tanec v tom sportovním režimu. Diváci se mohou těšit celkem na 9 tanečních mistrů světa a Evropy, doprovázených živou hudbou se zpěvákem Janem Smigmatorem. Pátečním večerem bude provázet moderátorská dvojice Jaroslav Kuneš a Petra Kostovčíková. Pátek nás čeká slavnostní zahájení, gala večer tanečního sportu a představí se nám 9 mistrů světa a Evropy. Takže jestli se divák chce přijít podívat na něco opravdu zajímavého, tak je to právě v pátek večer. Nejvíc to připomíná asi tancování ze Star Dance, protože se jedná o taneční show, není to taneční soutěž. A to znamená, jsou tam zvedačky, je tam příběh, jsou tam emoce, bude to moc krásné. A právě v podání těchto světových párů je opravdu na co se koukat. V sobotu a neděli probíhají taneční soutěže, ale máme připravený i speciální program před Škoda muzeum a to je Den zdraví, který organizuje Škoda Auto. Naším cílem bylo přitáhnout veřejnost hlavně ke zdravému životnímu stylu a pohybu, což se právě s tancem krásně spojuje, to znamená právě na parkovišti před Škoda muzeum najdete spoustu přednášek na toto téma a mimo jiné i čiperky, které si s dětmi zatancují a ukážu jim, jaké je to se hýbat a vlastně žít aktivním životem. Emotion Dance Festival je pořádán za podpory města Mladá Boleslav, společnosti Škoda Auto a Národní sportovní agentury. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.